Ahoj, já jsem Pavlína, známá jako joginka po světě a vítám tě u nového videa. Dneska si zacvičíme krátkou power jogu, takže jestli se chceš zapotit, posílit a zároveň protáhnout během několika minut, tohle video je pro tebe. A jestli se mnou chceš cvičit pravidelně, nezapomeň dát taky odběr mému kanálu. Tak jdem na to. Začneme v pozici dítěte, takže si sedněte na paty, dejte kolena mírně od sebe, položte se rukama na podložku a odručkujte rukama co nejdál od sebe. Natáhněte se, na vteřinku si zavřete oči, zhluboka se nadechněte a vydechněte. Ještě jednou nádech nosem, výdech pusou. Přejděte pomalu k dýchání nosem a s dalším nádechem se zvedněte na všechny 4. Ruce jsou blízko u těla, na stejné úrovni jako ramena a budeme dělat kliky. Můžete si kolena narovnat a snažte se mít lokty celou dobu blízko u těla. Takže 1, 2, 3, stačí jít do půlky, nemusíme jít až dolů, 4, 5. Sedneme na paty, dáme ruce na šíři podložky, zpátky zvedneme a tentokrát široké kliky. 1, 2, stačí jít zase jenom do půlky, 3, 4, střed těla je celou dobu zpevněný, 5, sedneme zpátky na paty. Dáme ruce k sobě do pozice diamantu, takovýto tvar. Zvedneme a tentokrát půjdeme jenom kousek dolů. Tahle varianta je nejobtížnější, ale stojí za to. 1, pokud máte dost sil, klidně jděte níž. 2, ale klidně buďte jenom tady, je to na vás. 4, 5, zpátky na paty. Znovu úzké kliky. Nádech nahoru a jedem. 1, 2, nezapomínejte mít zatnutý střed těla. 3, dýchat nosem a jděte tak daleko dolů, abyste se neprohýbali v bedrech. Ruce na šíři podložky. 1, 2, 3, 4, 5. Zpátky na paty. Pozice diamantu. 1, 2, 3, 4, skvělý, zpátky na paty. Znovu ruce blízko u sebe, na úroveň ramen, zvedneme a jedeme dolů na 1, 2, 3, 4, 5. Měli byste cítit už tricepsy, sedněte na paty, ruce na šíři podložky, zvedneme a kliky na 1, 2, 3, 4 a 5. Vrátíme a poslední diamant zvedneme a naraz, 2, 3, zase jděte jenom dolů, jak vás to pustí, klidně buďte tady, anebo až tady, 5, sedneme na paty, protáhneme, zvedneme se zpátky na všechny 4, ruce pod úrovní ramen, kolena pod kyčlemi. S nádechem se prohněte, podívejte se vzhůru, s výdechem vyhrbte. Nádech prohneme, protáhněte krk, s výdechem vyhrbte. Ještě naposledy nádech, pohled vzhůru, výdech vyhrbíme, vrátíme se do rovných zad, odkročíme do plenku, ruce jsou stále na úrovni ramen, střed těla je zpevněný, ruce otlačíme od podložky tak, abychom se nepropadali v ramenou, není to tohle, ale tohle, vysoký plank. Budeme posilovat celé tělo a přidáme k tomu ještě taky jíždě, takže propněte si pravou nohu a na 10 budeme jenom zvedat nohu nahoru. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, maká celé tělo, 10. Položíme kolena do podložky, úzký klik, položíme se dolů
Zvedneme se do kobry, ramena od uší, lopatky k sobě, podíváme se nahoru, nádech, s výdechem zpátky dolů. Otlačíme se rukama na všechny 4, zatneme prsty nohou do podložky, zvedneme hýždě, ruce i záda jsou rovná, pozice psa hlavou dolů. Nohy jsou stále pokrčené, propneme pravou nohu, levou, pravou, levou, pravou, levou, napneme obě, nohy jsou na úrovni kyčlí, podíváme se dopředu a přeneseme váhu dopředu do pozici plenku. Druhá strana. Propneme levou nohu a zase zvedáme. Noha je v napnutí, ruce odtlačíme od podložky, nepropadáme se takhle, ale zjedeme na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Kolena do podložky. Nádech, přeneseme váhu mírně dopředu. Výdech, lokty u podložky až dolů chaturanga. Nádech, vyhrbíme se, prohneme se do kobry, podíváme se vzhůru. A s výdechem se otlačíme rukama. Zatneme prsty do podložky, zvedneme hníždě, ruce i záda jsou napnutí. Hlava ve stejné úrovni jako ruce. A zase prošlápneme nohy pravou a levou. Jo? Pozor, abyste nebyli někde tady. Snažte se opravdu mít uši ve stejné rovině jako ruce, abyste vytvořili pozici střechy. Tak, propneme nohy. Pokud máte paty na podložce, super, pokud ne, vůbec nevadí. Můžete si dát levou nohu doprostřed. S nádechem zvedněte pravou nohu do třínohého psa a s výdechem přitáhněte koleno k pravému tricepsu. Váha dopředu. Držíme na 1, 2 a 3. Zpátky třínohý pes, propneme nohu a rovnou přitáhneme pravé koleno k levému tricepsu. Twistujeme, zase vydržíme na 1, 2 a 3. Otlačíme nohu nahoru, třínohý pes. Nádech a s výdechem přitáhneme koleno k hrudníku, zůstaneme na 3, 2, 1 a položíme pomaličku nohu mezi dlaně. Zvedneme ruce, ulevíme rukou chvíli, a když necháme je stále nahoře, ať trošičku makají. Nádech a s výdechem klesneme hýžděmi níž, abychom cítili protažení přední části levého stehna. Zvedneme patu od země na 1, zpátky položíme. Znovu zvedneme 2 a položíme. 3, 4, 5, položíme, dáme ruce k hrudníku, přeneseme váhu na pravou nohu a pomalu odlapujeme špičky od země, zvedneme levou nohu vzhůru, pozice bojovníka 3. Pozor, abyste se nevytáčeli takhle ani takhle do strany. Zkuste mít kyčle v jedné rovině, pohled směřuje vpřed, ruce jsou u hrudníku, anebo je můžete roztáhnout do stran, jako kdybyste letěli. Vydržíme ještě 3, 2, 1, odkročíme zpátky, vysoký výdech, vysoký výpad, nádech, s výdechem propneme pravou nohu a s výdechem se předkloníme, natáhneme ruce za sebe, nádech rovná záda, výdech předkloníme, uvolníme hlavu a můžeme uvolnit i ruce, zůstaneme na 5 dechů, protahujeme zadní stranu pravého stehna. Dýchejte zhluboka nosem, uvolňujete tak nervový systém a povolujete tím svaly. Nádech narovnáme, pokrčíme pravou nohu, přešlápneme levou, obě nohy jsou pokrčené, zvedneme pouze ruce do pozice židle. Pozor, abyste se neprohýbali, zkuste mít rovná záda, jako kdybyste chtěli mírně podsadit, ruce vzhůru a klesneme ještě o kousíček níž. Posílíme teď trošku nohy. Levá noha je pokrčená a napneme pravou, dotkneme se špičkou a zpátky. Napneme pravou nohu do strany, makají hýždě i noha a zpátky. Dozadu, zpátky. Dopředu, zpátky. Do strany, zpátky. Dozadu, zpátky.
dopředu, zpátky, ještě vydržte, už byste měli cítit levé stehno, ještě dozadu a zpátky. Ještě dvakrát dopředu, zpátky, do strany a zpátky. Dozadu, zpátky, naposled, dopředu, zpátky, do strany, zpátky, dozadu, zpátky. Odkročíme zpátky do vysokého výpadu. Nádech, výdech, položíme ruce na zem. Odkročíme do plenku, kolena na zem. Pokrčíme lokty chaturanga. Nádech, kobra. S výdechem se otlačíme, rovná záda, rovné ruce. Do psa hlavou dolů. Hluboký nádech a výdech. S dalším nádechem můžete si dát zase pravou nohu doprostřed. Levou nohu zvedneme, třínohý pes. A už víte, co vás čeká. Nádech, s výdechem přitáhneme levé koleno k levému tricepsu. Zůstaneme na 3, 2, 1. Napneme zpátky, třínohý pes. Nádech, výdech, zatvistujeme levé koleno k pravému tricepsu. 3, 2, 1. Otlačíme třínohý pes. Nádech, s výdechem přitáhneme koleno k hrudníku na 3, 2, 1. Přikročíme mezi dlaně. Zvedneme se vzhůru do vysokého výpadu, nádech. A s výdechem klesneme jížděmi o něco níž. S dalším nádechem zvedneme patu a zpátky položíme ještě 4krát. Pata vzhůru a dolů. Vzhůru aktivujeme levé stehno, které už jsme cvičili. Zpátky, nahoru, zpátky, ještě jednou zpátky. Dlaně k hrudníku. Přeneseme váhu na přední nohu a pomalu odlepíme nohu od podložky do bojovníka 3. Zase si ohlídejte jíždě, aby byly v jedné rovině, pohled směřuje před, držíme balans. Ruce můžete nechat u hrudníku, nebo je tentokrát natáhnout za sebe. Zůstaneme ještě na 3, 2, 1, pomalu pokrčíme koleno, zašlápneme za sebe, zvedneme ruce vzhůru do vysokého výpadu, nádech, s výdechem propneme jen přední nohu, s výdechem se předkloníme, ruce natáhneme za sebe, nádech, rovná záda, s výdechem se předkloníme ještě víc, uvolníme hlavu, můžeme klidně uvolnit ruce nebo si je nechat za zády, jak je nám to příjemné. A jenom budeme zhluboka dýchat nosem. Uvolníme levé stehno, levé zadní stehno, stejně jako náš nervový systém. Pokrčíme nohu, zvedneme se do vysokého výpadu, přikročíme nohu a víme, co nás čeká. Pozice židle, klesněme o kousíček níž, napneme nohu dopředu, levou nohu dopředu, pravá zůstává pokrčená a zpátky do strany, zpátky, napneme dozadu a zpátky, dopředu a zpátky, do strany, zpátky, dozadu a zpátky. Zůstáváme dole, dopředu, zpátky, do strany, zpátky, dozadu, zpátky. Makají hýždě, makají stehna. Ještě chviličku, už tam budem. Naposledy, dopředu, zpátky, do strany, zpátky. Střetile celou dobu zpevněný. Zpátky do židle. Pravá noha dozadu, nádech a zpátky do židle. Zvedneme nohy nahoru, pokrčíme se ještě níž, zabalancujeme a pomalu dosedneme na paty, posadíme se na zadek, ruce položíme vedle sebe, zvedneme nohy, pozice loďky, hrudník je otevřený, střetilé zpevněný. Kdo chce, zvedne ruce, pokud ne, nechte je tady. A jenom držíme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tentokrát se budeme dotýkat prsty podložky, takto. Kdo chce těžší varianta, natáhne nohy a bude je pokrčovat. Takže takhle, anebo takhle. Takže zvolte si svoji variantu, já ukážu nejdřív tu těžší a půjdeme 1, 2, 3, 4, střetile zpevněný, záda se neprohýbají, 5, 6, 7, 8, 9 a 10, super. Uvolníme, zpátky zvedneme a pomalu se položíme do nízké loďky. Ruce i nohy jsou nahoře, bedra se dotýkají země. 5, 4, 3, 2, 1, uvolníme. Lehneme na záda, dáme ruce vedle hlavy, pokrčíme pravou nohu, natáhneme levou a přitáhneme levý loket k pravému koleni. Vyměníme pravý loket k levému koleni a tak to budeme střídat. 1, 2, 3, vždycky se kromě loktů 4 zvedají i lopatky od země. Střetile zpevněný, 5, 6, bedra jsou na zemi, 8, 9, 10, 11, 12, 13, už tam budem, 14, 15, přitáhneme nádech a s výdechem natáhneme nohy, uvolníme ruce, přitáhneme pravé koleno k hrudníku, přitáhneme ho rukama, nádech, s výdechem přitáhneme koleno na levou stranu, ramena zůstávají na podložce, můžeme natáhnout ruce do strany, pohled směřuje doprava, prodýcháme, protáhneme záda, vrátíme zpátky na střed, přitáhneme levé koleno k hrudníku, nádech a s výdechem vytvistujeme doprava. Ramena zůstávají na podložce, pohled směřuje na levou stranu. Zhluboka dýcháme. Ruce můžou být rozpažené do strany nebo na koleni a pomalu vrátíme. Přitáhneme nohy k hrudníku, zhluboka se nadechneme, zadržíme dech, natáhneme nohy a vydechneme pusou. Pokud chcete, klidně si tady ještě poležte a zarelaxujte, v opačném případě se přetočte na pravý bok, pomaličku se zvedněte zpátky do sedu, narovnejte záda, ruce k hrudníku. Děkuji, že jste si se mnou dneska zacvičili a doufám, že se uvidíme u dalšího videa i příště. Namaste.